Střelec a lež. Střelec je obvykle čestné, přímé a otevřené znamení, které nemá rádo lži. Věří v pravdu, rád jedná na rovinu a nesnáší pokrytectví. Má tendenci odhalovat lži u druhých a nesnáší, když ho někdo klame. Přesto existují situace, kdy mu lež může vyhovovat. Proč? Pokud se cítí přidušený ve vztahu nebo závazku, může lhát o tom, kde byl nebo co dělal, aby nemusel nic vysvětlovat. Lže, když má pocit, že je připravován o svobodu. Zalže, když se bojí, že by pravda někoho ranila. Raději zvolí milosrdnou lež, než aby způsobil drama. A hlavně zalže, když si chrání svou svobodu. Pokud se cítí zahnaný do kouta, když je po něm vyžadován závazek nebo slib, může mlžit, aby si udržel volnost. Malé lži střelce. Jo, určitě se někdy domluvíme. Jasně, pokud mi do toho nic nevleze. Střelec není zlý lhář. Když lže, většinou to není kvůli manipulaci, ale protože chce chránit sebe a svou svobodu. Nerad nese odpovědnost, protože se bojí, že by ho omezovala nebo zavazovala k něčemu, co by ho pak nemuselo bavit. Odebírej, dozvíš se více o aspektech lhaní a jeho psychologii.